vítám, co je tady se svými studenty již po několikáté a měli jsme spolu mistrovské kurzy 9-3 dny a dneska po pomoci, čili toto je závěrečný koncert. Program je tak na hodinku a půl, bude to bez pauzy. Je to tak, jak je napsáno, pouze u té první skladby bude pouze první věta, neboli jinak je vše tak, jak je psáno. Po koncertě pak budou studentům rozdán diplomy. I want to welcome our students here and Professor Kim from South Korea. Just the first composition will be only